Věříte v kouzla? Ponton Film uvede. Existují tajemné, neznámé síly, které ovlivňují vše kolem nás. Zavolal jsem hned, jak to dorazilo. A je mezi nimi i jedna tuze obávaná. Padne-li do nesprávných rukou, osud světa může být na vážkách. Už slyšíme hněv světa. 2. listopadu. Marinette, co kdybych tě doprovodila domů? Už musím běžet, promiň. Před přáteli, kteří tě nenávidí, se neutíká. Zrození hrdinů. Ty jsi vyvolená. Společně budeme dělat nebezpečné kousky, riskovat život a zachraňovat svět. Připravena? Osud světa je ve tvých rukou. Tohle nebyla moje volba. Nejsi sama. Je tu i druhý strážce. Bonjour. A co seš vlastně ty? Červený meloun? No dovol! Jsem nový hrdina města. Jsem tu, abych zachránil svět. Utíkej! Musíte porazit lišaje. Proměňuje veškerou nenávist a zlobu v ony strašlivé tvory. Tohle zvládnu. To je jednosměrka! Pamatujte, společně jste silnější. Máš strach, že selžeš? Nebo se bojíš bojovat? Číčo! Pozor! Máte asi nějaké tajemství. Počkat, co? Ne, není to, jak si myslíš. Jo, není. To jsou mi teda rozpaky. Kouzelná beruška a černý kocour ve filmu, pouze v kinech od 2. listopadu.